Hop, hop, hop. Qu'est-ce que nous avons dit? Non. Tu veux chier poussino? Attends, non, kato. Pusinku, kato. Kato, pusinku, na. Kato, pusu, pusu. Hele, chceš něco říct? Slintáš víc než on? Já vím. Pusinku. Šikovnej. Co dobrý je to? Dobrý. Dej pac. Pac mi rytu. Pac, tak a teď bydáš taky. Takhle dej, pac, pojď. Nemám pičku. Kacaku, pojď, pojď. Ten nám toto. Ty máš pusinky, že? Pusinky máš.